Hezký den. Mým dnešním hostem je Pavel Novotný. Pavle, ahoj, Ivanko, ahoj. Ahoj. Praskač, že jo, samozřejmě vrchní tady na Nově. Ano. Pokrovej hráč, výborný. Pavel Novotný dneska se mnou společně udělá japonské závitky smažené. Wow. Pavle, jsi takový manuálně zručný člověk. Samozřejmě. Poprosím tě, aby si mi první řadě nastrojil mrkvičku. Mm-hmm. Tady mám takovou vychytávku, jo. Toto rotační struhadlo, které samozřejmě má vyměnitelné tady ty kotouče, takže mrkvičku mi nastrojáš nahrubo a tady v tom druhém najemno řetkev, prosím tě, jo. Nádhera. Takže použij hlavu a zkus to zvládnout. Nádhera. No a já mezi tím na pánvičce opeču tu náplň, kterou budeme plnit do závitků. Olej. Pokáž. Dobrý, já jsem to kontroluji jenom, to si nevšímej. Mleté vepřové maso. Tak. Hezky. Normálka. Prostě talentu se neubrání, že jo, jak se říká. Přesně tak. Nádherná práce, pane kolego, nádherná práce. Jo, to víš, kuchařská rodina. Přesně tak. Mimochodem, táta je, musím říct, slušný kuchař, sice on toho víc zakecá, než uvaří, jo, ale už se za ta léta zlepšil. Co ty, pojď, ty jako malinko, vaříš něco, nebo? Neuvařím nic, ale mám, našel jsem si hodnou z Moravy, která výborně vaří takový ty tradiční omáčky, takový ty věci. Otec, slušný kuchař, já neuvařím nic. Neboj, to věkem přijde. Jo. Táta začal vařit až po 50, půj, jako jo. Mám ještě takže čas, 30 let. Máš času dost. Tak, mrkvičku mi dej sem. Všechnu. Jasně. Výborně. A teď tu směs dochutíme. Přidáme tam houby shiitake, nakrájený. Můžeme použít ale i jirášovou ucho třeba. Přidáme tam výhonky, fazolové. Ochutíme sojovou omáčkou. Ústřicovou omáčkou, to je ústřejší. Přidáme trochu škrobové moučky, tak. A vlasové nudle, které jsme namočili do horké vody, na 10 minut. Tak, směs pořádně promícháme. Přidáme ještě trošku vína, sake. Nakonec zelený. Necháme lehce prochladnout a naplníme do rýžového papíru, uděláme závitky a osmažíme. Fantazie. Pavle, směs nám trošku prochladla, vem papír ryžovej, namoč, přesně tak. Lehonce. Víš ten grif, jo? Grif staré Japonky. To sem? Tak. Hezky do těla prstva, rozeci to, ať nám to navlhne. Výborně, super. No. Tak, směs. Přehneme. Přehneme okraj. Máš ten grif krásný, je to přehneme okraj, ano. Leta dřiny. No, jak na japonský svatbě. A odříkání, tak. Nádhera. Jestli tak. Saníčko. No a ten zábytek teď osmažíme. Rozpálený olej. Do zlatova a pak to sníme s tou řetkví a s tou sladkokyselou čili omáčkou. To bude fantazie. Tak Pavle, podívej se na tu parádičku. Přesný recept a informace o vychytávkách najdeš na www.teskomaschutí.cz. No, děkuji za návštěvu. Děkuji za pozvání. Hodně zdaru, v jídle i v pokoru a přeju tobě i divákům dobrou chuť.